Hi. Dobrý den. Is in the County General Hospital. Stuff County General Hospital. Žízeň. Cítíte se dobře? Můžete mluvit? Je tady policie. Postarám se o to, aby to bylo krátké. V jakém jsem stavu? Není to nejhorší. Doktor vám všechno vysvětlí. Máte hodně přátel? A nebo znáte hodně obchodníků s květinami? Já vím. Dejte mi chvilku čas. Ráda. Můj obličej? Nemáte zrcadlo? Není můj obličej? Ne, ne. No, zaplať, pán.